Dobrý den, mé jméno je Karol Chromý a chtěl bych vám představit, spíše doporučit svého kolegu Tomáše Kobodu do vašeho pracovního týmu. Tomáš vystudoval fakultu elektrotechnickou na Západočeské univerzitě a na univerzitě je u České dokonce matematické modelování v ekonomii. Svou snahou se v životě neustále rozvíjet a mít přehled v mnoha oblastech se už za studií věnoval rozvoji vlastního hospodářství. Již od prvního kontaktu s ním bylo jasné, že tento mladý ambiciózní muž přinese do naší spolupráce nejen inovátorské myšlenky, ale i další nástroje pro zefektivní práce. Intenzitou svých postupů mé očekávání dokonce překonal. Své kvality prokázal i jako výborný společník na stáži v Americe. Číslo 1 je pro vás tedy Tomáš Koboda. Tomáš Koboda. Tomáš Koboda.